Dobrý den, vítejte u speciálně bonusového dílu Událostí Luďka Staňka. Česko je jedna z nejbezpečnějších zemí na světě. Není tu moc velká zločinnost a Jiří Kajínek je většinu času doma. V posledních měsících se ale otázka české bezpečnosti začala dost probírat. Myslivců nebo nadšenců do vojenské techniky je tu ale hodně. A tak se části populace debata o ozbrojování se moc nelíbí. A právě na to, jak to udělat, aby jsme se tu spolu cítili v pohodě, se vydal podívat náš speciální reportér Libor Macháček. Když se vás zeptám, co si spojíte s Českem? Většina určitě pivo, hokej, respektive vyřazení ve čtvrtfinále. A pokud jste Tomáš Garik Masaryk, tak si Česko spojíte taky se Slovenskem a Podkarpatskou Rusí. Ale podle nových statistik to vypadá, že bychom si mohli spojovat Česko ještě s něčím dalším. Se střelnými zbraněmi. Zbrojní průkaz má v Česku 317 tisíc lidí a celkově je mezi Čechy už přes milion zbraní. Což znamená, že průměrný člověk s průkazem má 3 střelné zbraně a prak k tomu. Česko je, co se přístupu ke zbraním týče, jednou z nejliberálnějších zemí na světě. Podle New York Times jsou na tom podobně už jenom Spojené státy, Mexiko a Guatemala, což jsou země, u kterých si samozřejmě vybavíme akorát ta klízátka a cukrovou vatu. Protože tam po sobě lidi střílí absolutně všude a i u dětských hřišť, takže se i ta lízátka a vata do těch zpráv dostanou. Ale v Česku jsme dlouho nějaké velké problémy se zbraněmi neměli. Samozřejmě až na ten, kdy vám o nich nějaký nadšený kámoš na party 3 hodiny vykládá. Kámo, drž hubu, vole, mě úplně uprdele, že na tvoji čezetu vyšlo nový pouzdro. Najdi si holku, proboha. Nicméně, v posledních 2 měsících se začalo diskutovat o tom, jestli by se české benevolentní zbraňové zákony neměly trochu omezit. Debaty ohledně držení střelných zbraní se rozjeli po prosincové střelbě na Univerzitě Karlově a v Klánovickém lese. A nejde se moc divit. A momentálně to vypadá, že většina Čechů přísnější pravidla pro držení zbraní podporuje. Ale ta menšina, která je proti a která zbraně vlastní, je dost mobilizovaná, což vlastně taky chápu. A hodně lidí, kteří zbraně mají, je za to očividně rádo. Jsem rád, že zbraň mám a usnadnilo mi to život ve spoustě ohledů. Počkej, jak jako usnadnilo život? Já jako chápu, že třeba chodit na střelnici může být celkem fajn zábava, ale aby ti zbraň usnadnila život? Kámo, pokud jsi na rukojeť nelepil na škole taháky, tak bych si tipl, že ta mikina, co máš na sobě, byla zadarmo. Ale tohle mi ještě přijde vlastně úplně v pohodě, protože tenhle člověk se té problematice aspoň aktivně věnuje. Ale jako u jakýhokoliv složitýho sociálního, psychologického nebo politického tématu, i na tohle má názor naprosto každý Čech na ulici. Ještě bych dovolil třeba nějaké malé zbraně, ne takové, že já jsem vlastně teď zjistil, že si člověk může tady vlastnit nějaké samopaly nebo vojenské zbraně. Pokud je ten člověk zdravotně, psychicky způsobilý a projde veškerými testy, které stanoví legislativa, tak není důvod, aby nemusel nebo nemohl držet zbraň. Těžko říct, já ho neznám ten zákon, takže se těžko, nevím. Nevím přesně, jaké znění toho současného, takže těžko vám můžu říct, jestli se může změnit. Dost, konec, zhasínáme, vypínáme. Normálně jsme se dostali do bodu, kdy mají nejméně vyhraněný přístup důchodkyně. Tohle je ale strašně citlivý téma a snažit se omezit držitele zbraní bude vždycky narážet na zásadní problém. Ti lidi mají zbraně. A asi nikdo nechce Čechům brát všechny zbraně, ale mluví se spíš o tom, kde je ta hranice, kdy je to ještě bezpečný a v pohodě. Jak říká třeba předseda asociace krajů Martin Kuba, když má někdo 8 zbraní, některé z toho s optikou, tak je argument, že to všechno má na obranu, celkem zvláštní. Protože jako jo, asi si dovedu představit situaci, kdy má někdo 8 dlouhých zbraní na obranu, ale jenom v případě, že se konečně začnou projevovat negativní účinky covidových vakcín a Česko se změní ve Walking Dead nebo třeba v Maďarsko. Každopádně začíná to vypadat, že některé aspekty držení zbraní se změní určitě. Byl schválen návrh zbraňové legislativy v Poslanecké sněmovně, prošel 3. čtením. Já jsem určitě rád, že jsme zbraňovou legislativu a některé její změny dokázali schválit. Já se asi úplně nedivím, že za zpřísnění držení zbraní bojoval zrovna Stan v čele s Rakušanem. Přece jenom těch štací bez cenzury má ještě docela dost. To zpřísnění ale stejně začne platit až v roce 2026 a rozhodně nezmění a nevyřeší všechno. Takže bychom měli vymyslet, jak to tady spolu do té doby přežít. Jeden nápad. Nakup si zbraní absolutně kolik chceš, ale nebude to bez následků. Já bych zavedl zákon, kdy z koupí každé střelné zbraně musíte poslat přesně stejnou částku na účet Sugar Danny. Takže nakup si těch pistolí třeba 30, ale bude o dost těžší pak tvrdit, že tím děláš ze světa lepší místo. A co se týče té obrany, pokud je tvoje argumentace na pořízení 8 dlouhých zbraní, že je potřebuješ na obranu, OK, ale prokaž to. Dostaneš paintballovou maketu toho, co jsi vybral, a budeš mít za úkol postupně odrazit několik vln speciálních jednotek, rozuřených psů a puberťaček, kterým řekneme, že na tvojí adrese bydlí Taylor Swift. A pokud to nedáš, tak sorry. Ale ta AR-15, co jsi spořídil, abys nahonil meče na Tinderu, je ti ne na obranu, ale absolutně na... A dámy a pánové, to byl Libor Macháček. Mějte se hezky a dávejte na sebe pozor.